Strana 41, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Takže z tohohle cvičení si uděláme takový matematický diktát. Zavřete oči, já budu diktovat příklady a vy je počítejte, snažte se je vypočítat dříve, než já řeknu výsledek. Dáme se do toho? Tak, 4 x 8 rovná se 32. 9 krát 2

Rovná se 15. Šedesát čtyři děleno osmi. Rovná se osm. Třicet šest děleno devíti. Rovná se čtyři. Dvacet čtyři děleno čtyřmi. Rovná se šest. Čtyřicet děleno pěti. Rovná se 8. 18 děleno dvěma. Rovná se 9. 56 děleno 7. Rovná se 8. Otevřete oči a podíváme se na poslední sloupeček, na Ečko. Tak, prohlédněte si, vypočítejte, dám vám na to chvíli čas. Rovná se. Nejdřív jste vypočítali závorku. 36 děleno 6 rovná se 6. Další příklad. Závorka nebyla na začátku, museli jsme ji nejdříve vypočítat. 38 minus 29, 38 minus 20, rovná se 18 minus 9 rovná se 9, 5 krát 9 rovná se 45. Poslední příklad rovná se 82 minus 74 je v závorce, to musím vypočítat nejdříve. 82 minus 70 rovná se 12, minus 4 rovná se 8. A nyní dopočítám násobení. 8x7 rovná se 56. Tak, stíhali jste, podíváme se ještě na řešení. Máme to, máme to opravdu všechno správně. Pokud jste násobení i dělení stíhali, je to paráda, pokud ne, chtělo by to ještě nějaký, nějaké cvičení na procvičení. No a tady ty příklady, ty nebyly úplně jednoduché, ale já si myslím, že jste je zvládli.